Ahoj, vítám vás ve svém opáleném já u dalšího haulu. Rozhodla jsem se, že budu haulbooky i hauly střídat, protože jste mi někteří z vás psali, že se vám i líbí ten tradičnější haul formát než ten rychlej haulbook. Takže jsem se tentokrát rozhodla natočit haul, klasický ukazovací try-on. Jo, chápeme se? Asi jako první šáhnu po těchto šortkách, protože se blíží léto, teda neblíží léto, už tady dávno je, a já měla problém kdekoliv najít krásné šortky. Nemyslím si o těchto z těch, že jsou nejkrásnější, ale v podstatě splňují vše, co já jsem jako požadovala, což je, aby byly roztrhaný a zároveň, aby měly vysoký pas a byly džínový. Nejlíp černý, bílý, modrý, ty taky beru, ale v podstatě se nebráním v žádný barvě a fakt jsem měla pocit, že nikde teď v Kamenném Ochodě nemají padnoucí šort. Zůstaneme dál u spodku, já jsem si poslední dobou hrozně moc oblíbila trend, kterýmu se říká kuloc. Jsou to v podstatě takový volný, aka pyžamový kalhoty, které jsou děsně pohodlný, vzdušný, jo, to se v létě jako dozhodí. A hlavně je to dobrý, že se v tom prostě nepaříte a zároveň si můžete v klidu sednout třeba do tramvaje, aniž byste se tam přitiskli k té sedačce, což se mi stává poslední dobou často, jak nosím často krátké šortky nebo šaty nebo sukně. Takže mám tyhle ty pruháče, které jsou konkrétně z Lindexu, mám odtamtad ještě jedny, které jsou květinové, ale ty mám teď bohužel v pračce. Prvotní impuls, abych si ty kuloc pořídila, nebo aspoň oskoušela, jsem dostala v Zaře, kde jsem si pořídila tyto černý, který vypadají na těle mnohem líp než ty Lindexu a rozhodně mi dělají takovou hezčí postavu. Je pravda, že trošku rozšiřují a nejvíce podle mě hodí na vysoký hubený holky, ale mi se to hrozně moc líbí, hlavně je to tak strašně moc pohodlný, že jim dokážu odpustit, že za mě dělají basťošku. Tolik lásky na jednom místě, to byste ani nečekali. Vrhám se na jeden z mých nejoblíbenějších kousků, což je tento pruhovaný overall. Pane bože, je tak krásný, že jsem ho vlastně ani jednou ještě nevzala ven, protože jsem stále neměla příležitost. Je to ženský, je to sexy, líbí se mi střih i materiál, je tahle ta blbá mašle, není blbá, je právě dobrá. Je teda z HM-ka a jediná nevýhoda je to, že stál 1300, mám tam teda furt visačku. Jako plakala jsem, když jsem to platila pomalu, ale je to fakt úžasný a myslím, že takovej kousek je tak nadčasový, že jsem schopná ho třeba unosit v dalších letech. Další můj velmi snad nejoblíbenější snad i kousek je tohle ta růžová semišová bunda ze Zary. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale poslední dobou se mi trošku víc začíná líbit pastelová růžová. Já v podstatě pastelky nosila vždycky, ale poslední dobou je to snad úplně v nejvyšší možný míře. Myslím, že stála podobně jako ten overall, což mi přijde za bundu fakt super cena a furt mají teda v Zaře, protože jsem nedávno zase byla nakupovat, začaly totiž letní slevy a byla jsem teda fakt ráda, že zrovna ty černý kalhoty a tohle růžová bunda ve slevě nebyly. Protože cokoliv já koupím za plnou cenu, ještě než začnou vůbec slevy, tak si říkám, ty vado, tak nebude to za měsíc třeba ve slevě, protože vím, že se to tolikrát do té doby nevezmu a pak by to byla hrozná škoda, kdybych to našla v těch slevách za půlku. Takže naštěstí se tohle to nestalo, protože bych byla rozhořená a odcházela bych z té Zary taky s brekem. Já tady furt říkám, že brečím a pláču, ale fakt to neberte vážně, protože já jsem spíš takový ten kamenný člověk, co se spíš jako bouchne do hlavy radši místo toho, než aby brečel. Toto je, prosím vás, dámy a pánové, můj první kousek letošních slev, letošních letních slev, protože v zimě těch nákupů už proběhlo bohužel více. Má ideální velikost, protože já už teď nenosím jiný kabelky než malý až střední. Ty velký pro mě už ztratily využití, jelikož nechodím do školy, nemusím teď tahat knížky, noťas, takže nosím teda furt teď tuto. Nebo tu mám třeba tuto, která mi hrozně připomíná mou starou kabelku z manga, kterou mi právě ukradli v té tramvaji, jak jsem tam měla mobil, peněženku, foťák a bla bla bla. Tahle aktovička je ze Zootu od značky Aldo. Trošku mě teda na ní štve, že už takhle samotná, prázdná je dost těžká, že pak, když do ní fakt naplníte věci, tak pomalu dostáváte kýlu, ale je to pěkný a pro krásu se občas musí trpět. No jo, ženský, tohle chlapi nikdy nepochopí, krom teda nějakých šampónů a metroušů. Ze Zootu mám další kabelku, která je jak jednak než růžová a je krásná, je kvalitní, od značky teda
Juno. Pak tu mám tohle maličký psaníčko s mašlí, který je z rezerv a je ideální na party, kdy potřebujete tahat jenom mobil, občanku a peníze. Hlavně když se schová takhle ten řetěz, tak může vzniknout i krásný psaníčko právě třeba na plesy nebo na svatby. Takže fakt univerzální super kousek. A světe div se nebo ne, ale za poslední měsíc byla moje nejnošenější taška tento vak na záda. Jelikož Míša cvičí, a proč Míša o sobě mluví ve třetí osobě, jelikož teda cvičím, tak jsem potřebovala nějaký vak na záda, ale nechtěla jsem úplně ty sportovní, protože často ten vak tahám třeba celý den, protože nemám čas se vracet domů. A jelikož jsem taková princeznička, barbínka, potřebovala jsem nějaký elegantní. A tohleto mi přišlo jako to nejlepší možné řešení, je teda z Vemzu.cz z kolekce Lukáš Macháček a Monika Bagárová, kterou jsem sledovala už od dob Superstar. Je to fakt úžasný, líbí se mi i ten materiál, ta barva, která je taková jemná, ženská a ty nášivky, skvělost. Když je třeba nechcete, tak si to můžete takhle otočit a dá se to nosit i takhle třeba obráceně, ale mně se líbí a hlavně je super, že ty nášivky jsou u každého vaku unikátní, ručně šitý, takže máte záruku, že s totožným vakem po městě fakt nikoho nepotkáte. Nemáte šanci, protože od každého je vždycky jenom jeden kus. Každému létu patří voda, slunění, pláže, takže jsem se rozhodla si pořídit nový plavky, jsou takhle modrý. Ačkoliv je to try on haul, tak zrovna plavkový lookbook dělat nebudu. Abych se přiznala, tak se mi zas tak hodně nelíbí, stále mě asi 14, což mi přijde docela dost, vzhledem k tomu, že zas tak hodně času u té vody teda netrávím. Já jsem se v tom Etamu totiž kupovala původně jiný, pak jsem je chtěla vrátit, samozřejmě tam vrácení nejde, maximálně výměna, takže jsem si nakonec vybrala tyto, ale byl to porod, protože mě se původně líbily úplně jiný a jedna paní právě v tom Etamu v Paládiu mi řekla, jo, tak tyhle ty v tomhle a v tomhle čísle mají poslední v OC6, a kde je OC6? Až u letiště. Tak jsem si říkala, jo, tak máme 40 minut MHDčkem pro jeden díl plavek, jo, tak ačkoliv jsem teda chtěla do toho fitka, tak teda půjdu. Bylo vedro asi 32 stupňů a já se řítím přes celou Prahu, abych si šla vyzkoušet jeden díl plavek s pocitem, jakože fakt budou dobrý a že mi fakt budou slušet. Dorazím do toho obchodu a paní na mě, no ale my tady žádný takový nemáme, máme tady jiný, ale to jsou ve velikosti, nevím, asi 42, což prostě nemám takový dudy, nemám totiž žádný dudy. Nějaký malý třešničky, tak. Jsem na to ženskou takhle vyvalila oči, jestli se ze mě nedělá srandu, jestli je nestihla prodat během těch 40 minut, co jsem tam měla, a ona říkala, že ne, že žádný takový tam ani neměli a že mají takový na andělu. Tak jsem se teda rozhodla, že na ten anděl pojedu a přišla jsem tam a ty paní zas na mě, no my nic takového tady nemáme, to je nějaká blbost, to tam nemůže být v tom systému, když jsme to tady neměli celou dobu. Já myslela, že mi klepne, byla jsem naštvaná, byla jsem spocená, neměla jsem plavky, i když jsem je chtěla, a hlavně jsem ztratila zbytečně čas, který jsem mohla procvičit ve fitku. Takže co, šla jsem zpátky teda do palátka, vzala si tyhle ty plavky a říkala jsem si, kašlu na to, prostě si je vezmu a čau, už to dál nechci řešit. Zůstávám nadále u plavek, tyto jsou klasicky bikinový, takhle s třásničkama a líbí se mi ten krajkový detail. Ten spodek je taky super a v podstatě si takhle můžete nastavit tu velikost, což mi vždycky vyhovuje, protože nemám ráda, když je ta velikost těch kalhotek jako takhle pevná, protože často mám pak ty kalhotky takový zařízlý, nebo mi to dělá takhle rozpůlenou půlku zadku. A jelikož nerada chodím polonaha a hambata, tak jsem si pořídila takový úbrus s rukávami, aka květinový kimono, právě přes ty plavky, který je z Lindexu, stejně jako ty krajkovaný bílý plavky, co jsem vám takhle předtím ukazovala. Než se vrhnu na další kousky oblečení, tak bych vám chtěla ukázat tyto boty, které jsou z Foodshopu a jsou to podle mě asi nejhezčí slipony, který mám. Rozhodně jsou nejhezčí a možná ani nikdy hezčí už mít nebudu. Jsou konkrétně od značky Marco Lagana, což je italská značka. Tak neskutečně moc mě baví ty nášivky na těch botách. Líbí se mi, jak je každá jiná a v podstatě celý ten styl je inspirovaný IKEA. Cena je poměrně dost vysoká, ale dost se platí i teda za to, že jsou z pravé kůže a v podstatě takový originální kousek tady v Česku jen tak někdo nemá. Mám pocit, že jsem neviděla ani v životě, ani jednou někoho v těchto botech nebo
od Marku Lagana. Z těch streetovějších slip-onů se přesouvám zase na dívčí, jemný boty na podpatku. Já vám řeknu můj problém, jsem malá, ale absolutně neumím chodit v podpacích, mám pocit, že mě vypadám úplně jako postižák, kulhám, zakopávám normálně i v klasických jako plochých botách, na tož takhle na podpatkách a myslím si, že třeba v Praze se v nich chodí úplně nejvíc špatně, jak tam jsou ještě v centru kostičky a já se pohybuji právě především v centru. Ale když se mi na tom zlutu viděla, tak jsem si říkala, ty vado, oni jsou tak pěkný a líbí se mi, i když ta barva není zase tak jako dobře kombinovatelná, jako třeba je černá, bílá, hnědá, nevím co. Ale viděla jsem i ten širší podpatek a říkala jsem si, jo, tak ty by mohly být takový vhodnější pro začátečníky, než mít takový ty úzoučký styleta. Dále tu mám tuto černou mikinu, která je taky z CAčka a taky to je jeden z mých nejoblíbenějších kousků vůbec, protože je krásná, je kroplá, líbí se mi jedině kroplý mikiny a vím, že jsem ji měla na sobě na Instastories a pak mi píše kámoška. No, jsme si říkali s Lindou, což je jako ta další kámoška, že máš hrozně hezkou mikinu, ale fakt musí být asi nějaká drahá. A já, z CAčka za 3 kila bez slevy. Fakt nekecám, za 300, za 298 bez slevy, za tuhle tu úžasnou mikinu. nechápu, jak může být něco tak pěknýho, ale měl. Skočte se do CAčka, mají tam fakt velký poklady za nízký ceny. Zůstanu u mikin, něco jako mikin, toto totiž nemá rukávy, ale má to takhle průramky. A je to tedy od značky Calvin Klein ze stránky NU Store. Já jsem se to nechala zaslat na jejich prodejnu v Praze 1. Miluju e-shopy, kde si v podstatě můžete ty oblečení vyzkoušet, aniž byste to museli vracet skrz poštu. A už při tom zkoušení jsem si říkala, ty vado, vím přesně, co pod to dát. A to je konkrétně tato Calvin Klein podprsenka. Tak jsem si říkala, jo, budu mít double Calvin Klein a je to hezký. Právě proto jsem hledala něco s průramkama, takže se těším, až to vytáhnu. Až třeba nebude takovej hit, jako je zrovna teď. Když už jsem teda ukázala tu podprsenku, tak můžem teda u ní rovnou skončit a ukážu vám teda můj sportovní podprsenku, která je z H&M. Přijde mi zbytečně si kupovat ty docela drahý sportovní podprsenky, třeba za 1000 a tato stála asi jenom 400, účel úplně stejně. A pak tu mám ještě tuto černou, taky z Vemzu.cz, která má nádherný záda a nejradši bych v tom fitku chodila jenom v kraťasích a pak jenom v téhle podprsence, jenomže na to ještě nemám úplně vypracovaný břicho, až bude, tak klidně budu chodit polonaha, ale zatím ne, zatím to teda zakrývám tílkem, tričkem, čímkoliv, ale fakt je to krásný a jdu tu teď teda vrátit zpátky do špinavého prádla, protože jsem to vytáhla jenom, abych vám to ukázala. V rychlosti vám teď ukážu moje letní topy. Oblíbila jsem si tílka, fakt hodně tílek a nejradši mám ty s úzkými špagetovými ramínky, takže první je toto černý, který je z Lindexu. Mám teda S-ko, mrzí mě, že tam neměli XS-ko, protože má to dost velký výstřih a často mi tam teda čouhá podprsenka, ale myslím, že střihově se to povedlo maximálně, protože se mi líbí takový ty hlubší B výstřihy. Další s úzkými ramínky je toto bílý z H&M, mám ho teda teď obráceně koukám, ale to nevadí, snad mi to odpustíte, protože se mi to teď nechce úplně otáčet. A to má právě hrozně nádherný takhle skřížený záda. Další z Lindexu zase se špagetovými, prostě ne, nebudu tomu říkat špagetový, to prostě zní jako jídlo, já bych to tady ještě na místě snědla, prostě s úzkými ramínky, je z Lindexu takhle mintový a je to taky z aktuální kolekce, v podstatě všechno, co jsem vám teď ukazovala, byste měli stále sehnat v obchodech, pak tu mám toto krásný květinový, který má takhle zapínání vzadu, který je docela zrádný, protože se mi dost často odepíná, jak ty díry jsou větší než ty knoflíky a že jsem byla třeba i s klukem nebo i s kýmkoliv venku a prostě jdu a rozepne se mi to. A není to úplně příjemný, protože poslední věc, kterou chci, je, aby se mi rozeplo tílko uprostřed ulice, když se mnou procházím. Ale materiál je super, střihově taky, protože je to takový jako volnější do Ačka, takže se můžete nažat jak chcete a stejně to nepůjde vidět, takový tílka miluji úplně nejvíc.
Mám tu ještě toto bílý, taky moc krásný a elegantní. Hlavně si myslím, že má Lindex společně se Zarou z těch běžných obchodů asi úplně nejlepší materiál, jako uměrný v té ceně. Takže rozhodně zajděte tam, pokud scháníte třeba nějaký kvalitnější topy. BH approved a jdu vám teda ukázat moje první bodíčko vůbec, který ani jako bodíčko nevypadá. Je to takhle jako košile a je krásná. A já jsem se těm bodíčkům vždycky vyhýbala, říkala jsem si, to je tak strašně nepraktický něco jako overall, protože se musíte sundat úplně celý, jako když jdete na záchod a pak to zase navlíknout, což je děsně nepraktický, hlavně, že často ty podlahy třeba na záchodech jsou úplně nejvíc špinavý. Toto bodíčko má ale spodek rozepínací, což je podle mě úplně nejvíc vděčná věc u těch bodíček právě. A vrháme se konečně na úplně poslední věc, jupí, což je tato kaki vesta, Ježíš Maria. Už. A to je ze Zootu. Od značky Miss Selfridge. Miss Selfridge je podle mě úplně nejlepší značka, kterou můžete na Zootu najít. Myslím, že jako ze Zootu jako s oblečením má právě nejvíc kousků právě od toho, od té Miss Selfridge. Miluju na ní to, že si stačí úplně obyčejný top, obyčejný džíny a právě přesto tuto vestu a vypadá to hrozně skvostně a i v podstatě si říkám, ty vado, tak já vypadám fakt dobře, což se zase tak třeba často neříkám. Konečně jsme se prodrali až na konec mýho haulu, pane bože, nevěřila jsem, že se toho snad ještě dneska dočkám, protože mluvím do kamery pomalu, hoďku a půl. Dejte mi když tak vědět, pokud toto video dokoukáte do konce, protože je neskutečně dlouhý. Napište do komentářů, dokoukala jsem to dokonce, hashtag machr. A dejte like, pokud chcete vidět hauly pravidelnější než třeba jednou za 2-3 měsíce. Jo, tak já se loučím, mějte se krásně a ahoj. Miluju vás.